Vítejte všichni zpátky v další epizodě Realms Forgotten. A co by to bylo za epizodu, kdybychom nezačali v nějakém tom custom hideoutu na této mapě. No a všimněte se, že tady máme opravdu celkem jako velkou armádu, je to skoro celá moje družina. To znamená, že očekávám, že tady by mohly být trošičku větší souboje. Navíc tady mám svého koně dostupného, což taky jakoby je dost zvláštní, protože samozřejmě, když děláte hideout, tak tam normálně nemůžete mít, že jo, vlastního mounta jakéhokoliv, takže tohle to je zajímavé. Jinak ano, tady tahle ta obrovská kláda, co tady mám, tak je to jednoručka, přesně tak. Je to jednoruční zbraň, není to obouručka, takže je velice zvláštní, jak náš charakter má prostě velkou sílu a dokáže to takhle unést, dokáže s tím někoho švihnout přes hlavu a opravdu jako klobouk dolů. Jau, Weiss. Od někud jsem to schytal, chlapaci, ale nelíbí se mi, jak tady se úplně jako rozdělujete. Já možná půjdu tady s tou menší skupinkou, abych je tady zkusil ochránit, zároveň tu nechci úplně zdechnout. No to jsou ti vagabundi, jasně, vagabund archer. Dobrá tedy. Vagabundí lučišníci tam mě 100% dostali. O sakra, no pár jich tady je. No tady tohle je nějaké jako útočiště přímo nějakých žoldáků. Není úplně jasné, jací to jsou, jako ti vagabundi, jasně, tak se jmenujou, ale kde se tady sakra vzali, to je mi velkou neznáma. Každopádně krájíme je tady celkem hodně slušně. Mám tady i svůj lifesteal, to znamená, že i když dostanu ten hit nějaký, tak si to hnedka healnu zpátky. Což je taky hlavní věc, že jo? Býho! Nenech se zabít, chlape! Najzla. Tak, oni už teďka půjdou zpátky, já teďka můžu proskoumat, co je tady, protože tyhle ty hideouty mají většinou více úrovní a dokážete se dostat vlastně na jiné levely taky. Jo, a nejlepší potom je, když ve výsledku tam na tom posledním levelu máte třeba nějakého bose, jo, to je potom úplně o něčem jiném. Každopádně mrkneme se tady, co se nám tady nachází. Šemík, ty tu na chvilku zůstaň a hlídej, ok? Tady je, tyjo, nějaký úplně oltář, tyjo, tady se dělají nějaké úplně, víš co, oběti a takhle, oh. Krásný meč, který bohužel nemůžu vyloutit. Děkuju, hro. Jsem rád, že tady jsou tyhle ty věci, tyhle ty zbroje a zbraně a všechno tady tohle, ale nejsem schopný úplně všechno pobrat. Tohle by se v KCDčku nestalo. Ty vole, teďka když jsem zmínil KCDčko, tak normálně děcka, jako, nevím, jestli jste to jako viděli nebo neviděli, nebo jste jako zaregistrovali, že jsem vydal nějaké KCD video. První epizoda byla v pohodě, ta se normálně zobrazila, jakože v klidu, ohlasy, v pohodě, samozřejmě ta hra je starší, takže jsem nečekal nějaké čísla nebo takhle. To Kingdom Come bych nenatáčel kvůli toho, že by to mělo mít nějaké velké čísla, to rozhodně ne, jo, jakoby to bych jinak nenatáčel, že jo. Co ale jako se stalo, tak nějak je to, že ty další epizody, které jsem potom vydal, tak zkrátka prostě jednoduše se nikomu nezobrazovaly. No joke. Já jsem vydal první část, jo, tam měla nějaké zhlédnutí, dobře, pak jsem vydal druhou a přísahám, a lidi mi to i psali, že to nevidí prostě na tom kanále, jo, že se jim to nezobrazí a musí si to najít v playlistu, vole. Jo, a to je jako dost trapné, protože, víš co, jako nestalo se mi ještě, že by YouTube jako nezobrazoval prostě videa, jo, moje. Je to možná z toho důvodu, že zkrátka jednoduše, oh shit. To je dost zajímavé tady. Je to možná z toho důvodu, že zkrátka jednoduše to video, nebo několik videí z Kingdom Come bylo pro členy. A bylo to zveřejněno třeba půl roku, jo, pro ty členy. A tak si myslím, že jako tím, že jsem to vydal teďka po půl roce, i když to bylo pro členy, tak... Oh shit. No, tak prostě se to nikomu nezobrazilo. To znamená, že já prostě, jako víš co... Jo, zase odsaď podsaď, jo, mě by úplně nevadilo tam nemít, nebo mít malé zhlédnutí. Ale když to doslova nikomu se nezobrazuje, tak proč to dělat, jo? Vy si to dokážete najít v playlistu, ale prostě to je o ničem, víš co, když jste ani třeba nedostali notifikaci, že to video vyšlo. A to je dost jako trapné, že jo? Od YouTube takhle. Jo, takže Kingdom Come prostě bohužel jako to bude muset pásnout. Co ale nepásnu, tak určitě bude jako Heroes, jo, Heroes si nomé chci si prubnout, to byla menší pauzička, ale Heroes si nomé plánuju dál jako dohrávat. Ne úplně v tom klasickém stylu, jak jste možná zvyklí, ale spíše to plánu nějak v tom smyslu, že bych měl jedno video, jedna mise, chápeš mi. Jo, tím pádem ty videa budou některé fakt jako dlouhé, ale zároveň to bude sloužit jako takový, řekněme, návodík k tomu, jak ty mise hrát a tak dále, víš co. Tam ale těch je tady strašně moc, ty vole. Jo, takže tolik k tomu, menší update.
Dostávám tady celkem solidní čočky tady od těle z těch zasraných hučišníků, kteří jsou celkem přesní, nebudu lhát. Naštěstí můj lifesteal to snad potahá. Level, dobrá práce, au. Jak to, že tak krájí? Já chápu, že nemám úplně dobrý armor. A sakra. Koupili to. Bije. Oh. Dobré, easy. Easy clap, ještě nám jednoho, ten mě to ještě potankuje. Doufám, že většina teda jenom padla do bezvědomí. Protože tady jsem viděl hodně červené. A chápeš mě. Jo, tam ještě nějaké tři jednotky, tady dám ještě jednoho, super. A byl bych nerad, kdyby mi moje nově postavená družina padla tak sakra rychle. Jo, jako to by bylo fakt jako trapné, ještě k tomu, když se musím vrátit do těch severních krajin pro ty zombíky, pro královnu, jo. To bych úplně nechtěl, no. Každopádně tady je nějaká osada. Můžeme se dostat do ní, jako od někud museli přijít, jo. Přesně tak, ano, jsem chytrý, přesně tak. Mám maturitu, OK, takže ticho. Halo? No, oni ještě někam jdou, takže možná by bylo fajn pomoct, a nějak seru na to. Hezky to tady vylútíme, tam už se teďko mlátí, super, ajaj. Ajaj, už to tam domlátili, každopádně wow, dívejte se na to, celkem hostina připravená, jako by tady někdo fakt jako měl ještě přijít. Tak, tady máme gold chest, tu máme 3 kilča, 600. Můžu tu ještě něco pobrat takhle? Jako nemyslím si, že můžu, no. Tam je ty vole, hudební nástroj. Ten taky nemůžu vzít, no vidíš. Ave Cezar tady, paráda, jiný univerz, nevadí. 6 kill z toho máme, super, ale dívej, tady je toho značně víc. Bohužel jsem teďko jako tak trochu nechal moje jednotky, ať prostě jdou sami a nejspíš všichni chcípli, no, takže to tež není úplně fajn. Já ale zkusím to tady ještě pobrat, jestli můžu, prosím. Ne, dobře, nemůžu, dobře, nevadí. 1400, 2300, braško. O můj bože, tady nějaké to jewelry, oh shit. Dobrý. To ještě můžu vzít, ne? Nemůžu to vzít? Ani tohle ne? Můžu to vzít, jsem to viděl. Dej mi to. Jak to sakra mám vzít? Počkej. Aha, já musím na to namířit, možná když tady na to namířím taky. Tak to nic neudělá. OK. To jsou nějaké tyto věci. Já slyším lidi. A to nebudou moji lidi. Ajajajajaj. Slyším jich sakra hodně. Co je? Aha. Tak pojď. Bí ho. Protože má tím tak pomalu. Vytáhni si ten štítos. No na koni jsem teda mlátil značně rychleji. No papaci, ale jako tady si myslím, že to nedopadne dobře. Oh shit. Nice. Ty vole, těch tu je ale. Ne! Zachraň se! Bohužel. Kolik jich tu, kámo, je, ty vole, v tomhle hideoutu. What? Tak já už chápu, ty, proč mi tady to nabídlo tolik lidí. Ještě nám jednoho, no dobré, musíme to každopádně lívnout. Dostali jsme 2-3 a dostali jsme tady nějaké dobré věci. 500 šperků, wow. To je trošku jako blbě, ne, tohle. 500 šperků jsme rozhodně nenašli. Jakože klidně bych to vzal, že, ale tohle bude spíš jako takhle chyba. Jo, kolik jich vezmeme, třeba 10 jich vezmeme, ať je to jako takhle fair, OK. Silver ore 75, rozhodně ne. Tam toho bylo jakoby mín, že jo. Takže vezmeme jich, nevím, třeba 20, takhle, jo, a ukradené zboží, jo, jasně, no, jako, víš to, mohlo bych si to udělat lehčí, využívat to, že ten mod ještě není úplně jako dokonán, nebudem to ale takhle dělat. Tak jo, můžete teďka asi reálně prodat rovnou, jak je na to moje armáda? 36 jednotek, super, a jeden obr, který se nezúčastnil tady těchhle z těch bitev, což je vlastně možná dobře, protože jestli by mi tam chcípl, jako mrzelo by mě to hodně, protože víš co, ten obr se hodí spíš do těch větších soubojů, on mají ty kameny, které hází a kdyby tady padl přímo v tom kempu, tak by to bylo dost trapné, no. Tady je nějaký borec, kterého teďka nechám normálně být, Outridery, nevím, co to je za jednotky tady. Outrider, jo, to je
toto, ježišmarja, no nic moc, to je potom bude jako nějaký jízdní střelec, ne děku, nemám úplně zájem, bratře, nemám úplně zájem, nicméně bych teďko prodal ty šperky určitě, za 142 to není tolik, ale lepší než, víš co, drátem do penisu, chápeš, jak se říká, takže takhle, takhle, stolen goods, tady to máš, jo, tak to máme trojku, bohužel, vyplatilo se to, no úplně ne, no. No, tady máme nějaké hodně slušné kušníky, kteří by se mi taktéž hodili, ty vole, do mojí armády. Že bychom si tady z téhle říše vzali ty rekruty a udělali z nich střelecké jednotky, já myslím, že bychom eventuálně mohli. Being from different culture, oh můj bože. Já musím utratit 81 vlivu na to, abych se je mohl naverbovat, protože jsem z jiné kultury. To je dost chytré, dobrá práce vývojáři. Konečně toho člověk nebude moc normálně využívat, ale musí si verbovat opravdu jenom jednotky ze jeho vlastní kultury, že jo? To samé tady, že jo? Jasně no. OK, to zní fair, to znamená, že já se budu muset vrátit tady do elfských území, abych si mohl doverbovat moji armádu. Možná bych vzal i nějaké mercenaries, nějaké žoldáky, kteří by se dobrovolně ke mně přidali a mohli bychom se tím pádem rovnou už vydat do severních částí. Kde najdu další zombíky, abych mohl přivést královně. I když je pravda, dámy a pánové, je tam pravda, že se týče toho samotného úkolu, tak já už tady mám přímo úkol dones ty zombíky královně. Jo, to znamená, že jestli náhodou ta hra už nepočítá s tím, že když jsem je jednou do toho zajetí vzal, tak už je tam mám jako doteď, jo, ale tady mám 0 z 5, takže asi fakt ne, asi to nebude tak, jak říkám. OK, no, nevadí. Je to sotí Highborn, no, OK, give me that, potřebujeme co nejvíc jednotek teď momentálně. Jednotek není nikdy dost, core tady v tomhle módu, kde zkrátka jde o holý život, jde o pindíka a potřebujeme sloužit královně, OK, a potřebujeme dodělat hlavní kostovou linku. Tak, to znamená, směr sever. Zpátky na místě čin. No, máme tady nějaké mercenaries a tady to jsou satyrové, kteří potom se upgradeují do těch čarodějnic. To vypadá jako celkem cool, že? Já jich třeba 20. Nebudem se toho vůbec bát. Boom. Tak. A máme teď konc i tady tyto teda. Jsou to tier 2, jsou celkem slabý teď jako v tomhle tom levelu, ale jak říkám, potom se upgradeují do těle z těch epických čarodějnic. Pak je tady nějaký ten plan chief, jasně, jo, ten asi taky možná bude nějak možná kouzlit, protože myslím, že tíhle z tí kouzlí. Vidíte, že má jako jednu ručku, ale tady zároveň je jako na dálku, takže něco takového to bude. A, ok, teď si nablízko, dobře. A tady potom Demon Lord, ten má obou ručku, vypadá taky dost najetě, takže tíhle z tí potom myslím, že budou dost dobří. Tebe, chlapče, chci dát na rozhodně scouta a tohohle knighta, protože potom, ano, jasně, potom z tebe udělám jezdce na tom jelenový, stejně jak byl Tranduil v Hobbitovi, přesně to je můj plán. No a jsme tady. Kde sakra byli ti zombíci? Já myslím, že byli někde tady v těchto místech spíš, takže já to tady nějakým způsobem obejdu. A potřebujeme teda 5 zombíků, pokud se nepletu teda, jo, 5 zombí. A tentokrát to opravdu uděláme tak, ať to můžu splnit, OK? Doufám, že už tady nebude nikdo, kdo mě tady zajme a potom hodí do arény. Fakt jako nemám největší zájem tady tohle to znova podstupovat a chtěl bych rovnou pro královnu prostě víš co, vrátit jakoby, nebo královně vrátit ty zombíky, no, takže to je takový plán. Myslím, že by měli být někde v těchto místech. Pevně věřím, že oni byli spíš na takovém jako odlehlejším místě, samozřejmě těch míst, kde se nachází jiní různí nepřátelé, je jich tady víc. O, tady by možná mohlo být něco na proskoumání, že jo, to vypadá celkem dobře. Hordu nechci úplně, potřebuju zombáky primitivové, kanibalové, ne, totež nechci, tu nic není. O, ale bych čekal nějaký, víš co, nějaký hideoutík nebo něco takového. Nevadí, těch hideoutů tady bude potom víc. Slavers? Že by mezi vámi byli nějací zombíci? Nope. Nejsou tam zombíci. Ah, kde jsou? Oh. Seaside hideout, dívej se na to. Tak toho rovnou vezmu. A, počkej. Jsou ti hellhoundi, ale to jsou nějací jako jenom prokletí nějací týpečci. Démonští hellbound sect. Dobré, našli jsme tyjo, hideout, útočiště nějakého sektu. Bude velice pro vás podle mě nepříjemné, že bych vám teďka hnedka zrušil tady tohle všechno, že jo.
Nechci úplně přijít od tyhle, ti mají fakt dobré mounty, takže pojďme vzít třeba tady ty elfy normálně na dálku, víš co, s lukama. Si myslím, že bude možná lepší. Oh. Tak to vypadá, jako bych tu už někdy byl. Vypadá to, jako by to byla mapa, kterou už jsem hrál, ale nevadí. Střílejte, moji elfové, sejměte to všechno. Jo, jako jmenuje se to hideout, vidíš, ano. Tam se počítá s tím, ty kráso. Oh! Ne, to nepomohl mi štít. To by ale nepomůže tady ty tvoje vrhací věci. Když mám tolik elfů. Ah! Okej. Okay. Dívej se na to! To jsou ty čarodějky. Ne, nejsou. Ale vypadali stejně, měli podobný ksicht, ano, jenom lepku. Ne, to jsou prokletí démoni tady tohle. Ano, ano. Tady máme dalšího týpečka. Ale jsou tady, vidíme jenom nějací adepti. Initiate, tam je nějaký už jako lepší. To jsme teďka zabili. Jau. Cením, že mi štít jako nepomůže. Auweis. Pího, najzla. Dej mu víc. Mám ho, chlapi, mám ho. Vyhýlováno. Nevidím žádný loot, tak můžeme jít rovnou dál. Abych zároveň nepřijel veškeré moje jednotky, děkuji nám zájem, ne jak v tom prvním útočišti. Pomežilína, pomežilína! Už to svítí tak modře, ty. Nechápu, nevadí. Tak chlapi, pojďte, prohupsáme si hezky tady cestu přímo k ním. Přesně tak. Haló? Je někdo doma tady? Jinak ten key, ten je prostě boží. To je jako kladivo spíš nějaké, víš co, jako ručně dělané. Je, počkej, my se dostaneme do té jeskyně tam. A tak tam možná bude nějaký loot. Nebo si to možná špatně pamatuju? Ej, bacha, bacha, chlapaku. On to jako hází. Nedává to úplně damage, ale v moment, kdy jich je třeba 20 těles, těch to jako mega bolí. Už to mám. Vedle. Aha. Nádhera. No, asi si úplně netroufnu dát duel s tím bossem, protože když jsem normálně jako, víš co, pěšo, nemám koně, tak rychlost útoku je fakt jako nízká, no. Wow! Auweis, chlapi, schytal jsem to za vás. Kreutě, kreutě. Aha. A máme plné HPčka, to je vončo. Tady můžu něco vzít, ne mi neříkej. Ne, ne. Nemůžu nic. GG. Končím, tyjo, kde je loot nějaký? Halo. No, každopádně chlapi, neumírejte, protože vy nemáte lifestyle jako já, jo. Nerad bych o kohokoliv tady přišel. Tak, má damage, dobře. Aha. Krása střídá nádheru, dostal celkem, tyjo. Přespisk. Aha, jeden mě už padl. Naštěstí. O ne, on umřel. Dark Warrior, děláš si prdel, aspoň tenhle ten. Jenom upadl bez vědomí. Kde je můj tým? Help! Ty vole. Jsou svíňáci. Mám jednoho. Mám druhého. On mi taky jeden padl, dobré. Naštěstí dva do bezvědomí jenom. Tak to je v chillu. Co to sakra je toto? What the... Okay. You got quite a sweat. Asael. Jak jsem mluvil o těch boss fightech, jo? Tak toto je jeden z nich, prosím pěkně. A on je tady v tomhle tom random hideoutu. Okej, no duel s tebou, kámo, nedám, teď mě bez násilníš tady. Budu muset se vypořádat s... On tam má ještě chlapy. Já jsem debil, fakt. Já jsem debílek. Tak to úplně nevím, jestli zvládnou. Asale tady úplně totálně sejme. Hleda, že by ty ženské zabily prvně ty. A je mrtvý! Dobrá práce a teďka ještě ty dva. Nice! Dobré, tak to máme. Dobré, dobré. Elfáci to celkem potahali teďka, musím uznat. Loot tady žádný úplně nevidím, co bych mohl vzít, takže asi jsem úplně o nic nepřišel. Takže super, vítězství. A tenhle ten frajer. Nevidíme ho naposled, by the way, i když tady jako umřel, ale těch cápků je potom víc, jo, takže. Just saying. Caravangar z Dread Realmu. Asi úplně nám zájem, děkuji. Děkuji a nám zájem. Oh,
Co to je, ty vole, ruce, tyjo, od Urzoga, ok. Tady máme armor toho asi, ale tak to si vezmu, děkuju. Wow. Wow, ok, ty ruce si nechám, vypadá to, jak to vypadá, ale jsem celkem dope s tím, víš co. Tak, bohužel, a počkej, oh, hovno. To je kdo? A oh, ježe to je ten asal, že se ho potom budu moc naverbovat, tak to je škoda, ty vole. To by bylo cool ho mít v družině, ty jo. Nebo víc těle z těch jedno, tak to by bylo úplně o něčem jiném, no. Ale krásná práce, jako, dali jsme to, i když teda mě sejmul na jednu ránu. Nechápu, že jako tolik, že toho nevydrželo úplně tolik, že hnedka ty ženského víceméně jako sejmuli. OK, nestěžuju si samozřejmě vůbec. A byl to jeden týpek, jo, samozřejmě těch bossů bude více a potom je dost možné, že taky potkáme tyhle cty na bitevním poli, kde jich potom bude značně víc. Oh, skeleton rekrut. Oh, jsou jenom jako klasičtí, takhle to úplně nám zájem, navíc nejsem úplně z téhle z té kultury, jestli víš, o čem mluvím, takže tam úplně to nejde. Chtělo by to někoho, kdo kouzlí, bylo by cool někoho takového vidět, protože já úplně na ty kouzla nejdu v této sérii, takže to potom záleží na mojich společnících, no, potřebuju potom někoho takového najít, jednoznačně. 17 pro mě, děkuji, jídla mám teďko ještě dost, ještě jsem něco dokupoval, protože mi zase došlo jídlo. Primitivové, je tady nějaký zombak mezi váma, prosím. To jsou jenom kanibalové. Kde jsou zombíci prostě? Undead folk, netrvalo to tak dlouho a našel jsem tady někoho. Pomežilína, hokečneme. Oh, můj bože, opuštěná vesnice. Opuštěná vesnice tady u jezera. Tady mají rovnou i hideout, ti undeadi. To je nice, já bych chtěl ale spíše chytnout tohohle, toho nechytnu, ok. To bychom mohli zrovna na tohle z toho útočiště sejmout je. Protože z toho dostanu rozhodně nějaké... nějaké zajace. Hele, klidně přečtěte, zase nějaká povídka od Barda. Takže takhle, o můj bože. O můj bože. To vypadá jak Drogon, že jo, actually. Daenerys na něm nesedí, že? No jasně. Oh. Takže jsou tady draci přímo, jasně. Jo, já se moc omlouvám, jestli jakoby vás to sere, že to nečtu, ale prostě já když tak jakoby si to vždycky pauznu, potom třeba v editu a zase si to jako pročtu. Navíc úplně víš co, nemám tady, jak jsem už říkal předtím, úplně čas a náladu tady překládat takhle na sílu. Zase by se tyhle, ti to takým krájeli, že jo, a zabili toho bose, takže let's go. Tak, vytáhněte luky, vidíte na ně, nevidíte, tak pojďme do nich. Jsou to zombáci. Kam koukám na ty ruce. Připadám se jako Lucifer ve čtvrté sérii, jak se měnil a nechtěl se měnit. Potom jenom vytáhl tu jednu ruku, víš co, a že, o můj bože, detektivko. Něco je špatně. Výborný seriál, by the way, na Netflixu. Teďka na něj koukám už vlastně po čtvrté. Jako rozděl se u mě trend, že zpětně koukám na seriály, které úplně miluju. V tom smyslu, že jsem je viděl třeba třikrát a podívám se po čtvrté a mě to vždycky baví stejně. Jo? Není to úplně ono, když se na to díváte jako poprvé, než když se na to díváte poprvé, protože samozřejmě poprvé to je úplně insane, že to jako úplně jste závislí. Ale i teď je to velice zábavné a jako Tom Ellis jako Lucifer, to je prostě, vole, to je... To je kus, tak to řeknu. To je mega kus, jako Tom Ellis. No, takže tam jako doporučuji, jestli máte Netflix, tak Lucifer je podmínka, jako povinnost. Se na to podívat. Zdravíčko, pane. Aha. Aha. Auweiss. Mají dobrý zvuk. Konečně aspoň tady mají custom zvuk, ne jak někteří třeba obři a takhle, že? Ještě to ještě vůbec nemají. Bohužel, prostě umřel, nepadl do bezvědomí. GG. Chlapi, já je potřebuju jako živé dostat, jo? Opravdu jo? Nech mě ho sejmout a třeba neumře. Auva. Je váš? Ty vole, mám to moc pamalé. On zas padl, ty vole, děláš si srandu. Ještě bude mít šanci potom u toho bose. Wow! Teď jsem to mám koupil. Nice! Máme jedno zátce, potřebujeme ještě 4. 4 zomboně. Tak mi to nemohli dát, jako ještě potom u toho bose. Když nechám moje jednotky, ať je zkusí sejmout všechny.
A obou ručka. Obou ručka main. Mám ho. Mám ho víc. Nice, a zabil si ho. Výborná práce, starý, opravdu výborná. Ach jo, jak mám říct, aby je nezabíjali, aby je prostě jenom, víš co, jemně přiškrtili a nezabíjet. Absolutně, absolutně nechápu, že to nedělají. Nicméně krásná lokace tady opět. Velice nádherná. Ale pomežilí. Pape, nechoď tak dopředu, ještě tě tam zabijou. Ale je to každopádně poslední, frajer. Mám ho! Pojď! A zase umřel. Yep. Dark Warrior, fuck off, opravdu jo. No a jsou jenom 3. GG, no tak to je konec. Tak to budu muset ještě asi někoho takhle odchytnout. Ale má krásné očička, ano. Nejsi ty náhodou White Walker. Pomežilína! Oh shit. Tak, to bylo velice rychle, přesně tak. Naštěstí moji by to mohli možná přežít, že jo? Mám je nás víc. Zabijte je už, no. Dobré, tak mám, takže jako měli bychom mít 2 zajatce z tohohle a potřebujeme ještě 3. Super, ano, přesně tak, ženo vítězství. Přesně jak říkáš. Kde najdem další skupinu? Zombie Night Gloves. No, mě se zlomí prsty, takže budu asi využívat, co jsem měl doteď, takže necháme si ty Urzogovy handy. Přesně tak. Aha, dobré, děkujeme, tak. No, ještě 2. Teda 3 zombíky, co mám, ještě 3 zombíky potřebujem. Oni běželi někde tudy, ale pochybuju, že je chytnu, jako je. To asi úplně nepůjde, ale chtělo by to rozhodně najít nějakou větší skupinu, víš co, kde já budu moc normálně sejmout třeba i z mojí kavalerii, což jsou ti jezdci na těch nosorožcích a ti jsou úplně jako neskuteční. U nich je podle mě šance, že toho nepřítele omráčí a vlastně díky tomu mountu, že jo. No, jako by to bylo úplně nejideálnější, co si budem. Jinak cením, že jako moje družina celkem žere rychle. To je ten obr jeden, ty vole. Ten tam jako spapa toho hodně určitě, no. Nebudem si nalhávat nic. Ty vole, já jsem mega pomalý, ale. Tu je, pojď sem. Aha. Našel jsem vás, chlapaci, když jsem tady ty vole cestoval, tyjo, snad 10 minut upřímně. Nalezeno a pojďme zkusit teda zajmout nějakého oka. Já zkusím zase vytáhnout tu svoji jednoručku. Myslím, že s ní je taky šance, že bych mohl někoho noknout a nezabít ho přitom. By bylo jako super věc. Zároveň abych já teďko jako nechcípl. Nebo zabít koněm někoho, že jo? To by bylo tož fajn. Počkej, zabiju koněm. Oh. Nepovedlo se, bohužel, zabili ho. A no, teď jsem ho zabil. To bude těžší, no. Tohle to bude těžší. Tady by se mi hodil ten perk, že vy nepřátelé dokážete hlavně nezabíjet, no. Ale jenom třeba nokovat. Ale vadí. Zase mrtvý, děláš si prdel. A! Najzla. To je druhý, třetí. Máme to. Máme to, dobrá práce, chlapi. Dobrá práce, týme. Dokázali jsme to a máme 5 zajaců. Zombie zajaců, přesně tak. Oh. Jupí, no. To úplně není něco, co bych chtěl asi úplně využívat, ale děkuju za snahu. Tak. No. Máme, proto jsme přišli. Tady potom ještě vede cesta. A tady těch undead folk je strašně moc. A já myslím, že tady bude nějaký jejich důl a nějaký skrytý boss fight. Oh shit, jo, to je ten hideout. Ten hideout, na který si skočíme hnedka v další části a potom, jestli se nám povede tady vyhrát, což doufám, že jo, tak se vrátíme zpátky do říše za královnou a přidáme jí ty zajatce. Možná vezmu nějaké do rezervy v případě, že by nějaký ještě utekl, ale to necháme na další epizodu. Já vám děkuji moc za sledování, popisku videa máte různé odkazy, které by vás mohly zajímat a uvidíme se zase příště u nového videa.